běžný denní režim v Osvětimi byl, to byl takový stereotyp, který začínal časně ráno takzvaným apelem. Všichni museli z bloku seřadit se a bylo sčítání, poněvadž v tom byli tedy nacisté velmi důslední. Někdy dokonce se stálo hodiny, když někdo mezi tím někde umřel nebo něco takového, prostě když ten počet nesouhlasil, tak dokud se nezjistilo, jaká, kde kdo je a tak dál, tak se stálo velmi dlouho bez ohledu na počasí. Potom byla snídaně, pokud se tomu tak dá říkat, šli jsme zpátky do toho bloku a dostali jsme každý sběračku takové tekutiny hořké. Taky, asi to byl bylinkový čaj a to bylo všechno. A potom si nás vybírali do různých pracovních komand. Já jsem nezažil a z toho našeho oddělení, z toho takzvaného rodinného tábora, pokud vím, se nechodilo na práci mimo tábor. Ty práce byly v táboře, štětovaly se ty cesty neustále, opravovaly se věci, čistili se latríny, pochopitelně. To byly dlouhé baráky, kde lidé hromadně konali svoji potřebu a které bylo neustále nutné vyvážet a tak dál. Byly někdy i větší, takové šťastnější úkony, třeba, já nevím, chodit, jít loupat brambory, takzvané bramborárny pro tu táborovou kuchyni, která vyvářela a tak dál. Byly to práce tohle toho, tadyhle toho druhu. A když práce nebyla, no, tak se vymýšlelo, aby by takové ty různé triky, kdy nás kápové a nadřízení učili zdravit, ač jsme všichni měli nějaké pokrývky hlavy a to se muselo smekat na povel, navlékat na povel a tak dál. A tohle to trvalo do oběda, a pracovní činnost. V poledne jsme zase mohli do bloku. Tam potom pověření vězňové přinesli z té táborové kuchyně takové sudy s polévkou. Ta byla někdy hustší, někdy řičí. Když člověk přišel, byl na řadě první, tak dostal řídkou polévku a to bylo špatné, když to měl ty hustší věci byly u dna, takže nikdo nepospíchal, pokud si mohl vybrat. No a poněvadž ta polévka to bylo zase jediné jídlo, které k tomu obědu se podávalo, tak potom se šlo pokračovat v té činnosti až do večerního apelu, kde opět se tedy stálo mezi v tom prostranství mezi těmi baráky a sčítalo se. No a pak byla večeře, která se skládala z kousku chleba, 25 roce deka, byla to taková čtvrtina nebo pětina takové kilové hranaté veky, hranatého bochníku a k tomu byla někdy žička marmelády, někdy takový malý čtvereček margarínu nebo šmírwurst, krásný název pro takovou hmotu, která se trochu vzdáleně podobá paštice, tak to byla taky žička. No a k tomu zase ta hořká tekutina jako ráno a potom se prostě zalezlo na ty palandy, byly třípatrové, v každém patru spalo 6 až 7 lidí, takže to byla spíš taková, připomínalo to krabičku se sardinkama, no a tak, ale poněvadž toho lidé měli většinou plné zuby, byly utáhaní, byly chronicky nenajedení a tak dál. Tak jsme se zachoumlali do nějaké té deky, která tam byla. Když byla zima, tak se třeba dva přitulili k sobě a ty deky si zdvojili a tak dál. No a snažili jsme se spát a vyčkat rána, kde se více či méně bez změny, pokud nebyl nějaký poplach, někdo se nepokusil o útěk nebo nebyla prostě nějaká mimořádná záležitost. Ty dny se podobaly jeden druhému, jak vajíčko, vajíčko.